Dobrý den, vážení diváci televize MVTV. Vítejte opět u nás ve studiu a tentokrát jsme vás pozvali, protože vám chceme představit našeho hosta. Je to kontroverzní osobnost, která v povědomí Ašáků a nejen Ašáků zůstala v souvislosti s demonstracemi před věznicí v Kinšperku nad Ohří, přesněji řečeno před Kolovou. Tou osobností je Martin Kločák, jestli to říkám správně. Dobrý den, Martine. Dobrý den. Vy jste se stal známým tím, že jste se postavil před věznici, kde jste vlastně demonstroval. Média tomu věnovala určitou pozornost, ovšem ta pozornost nebyla detailní. Pojďte nám veskrze vysvětlit, proč jste si vlastně před tu věznici stoupnul. Protože organizace, který mají hájit lidský práva, a vůbec celý ten systém, který se má zastávat práva, nefunguje tak, jak by měl. A tím jsem chtěl upozornit na svoji osobu a chci, aby se se mnou konečně začal někdo bavit o problémech, které ve věznici jsou. Vy jste, a to na okraj řeknu, vy jste ve věznici taky byl, vy jste se do vězení dostal za výtržnictví. Jak dlouho jste v té věznici pobýval? Odsazený mám přes 3 roky. Ano, 3 roky. 3 roky a... Tak to jste měl možnost to vězení v podstatě detailně poznat. Detailně jsem ho poznal, měl jsem taky možnost přestat kouřit a chlastat nebo užívat alkohol. A ten svět, koukám na něm trochu jiným úhlem pohledu. To je ta lepší stránka, co vám to vězení dalo. Když se podíváte zpětně, vy protestujete, nebo jste protestoval konkrétně na bázi nějakých konkrétních věcí? Co vám konkrétně nejvíc na vězenství u nás v České republice vadí? Konkrétně mi vadí to, že lidi, kteří hájí zákon, ho sami porušují. A porušují ho daleko hruběji než 60-70% vězňů, kteří tam sedí. To je poměrně závažné obvinění. Máte pro vaše obvinění důkazy? Veškeré obvinění, co vyřknu a někoho nařknu, tak mohu dokázat. Stačí jenom, aby se mnou začal někdo bavit a lze všechno došetřit, dopátrat a vyšetřit. Vy jste ve vězení pobýval 3 roky, znáte situaci ve vězení. Jak vnímáte současný stav? Věznice prý jsou přeplněné. Bude tento stav podle vás se ještě zhoršovat? Myslím, že celková situace se bude zhoršovat do té doby, dokud prezident Václav Klaus s tím něco neudělá. To jest, buď dohlídne osobně na to, aby tam byl pořádek, aby vězeňská služba netunelovala peníze určené na vězeňství, aby se dodržovaly úmluvy, které v Evropské unii jsou domluvené, anebo ať dá amnestii, prostě, kterou ještě on nedal. Jsou konkrétní věci, které jsou třeba do očí bijící v českém vězeňství a proč se podle vás zodpovědné instituce tím nezabývají? Co je tak nejvíc bijící do očí? Zodpovědné instituce se s tím nezabývají, protože jelikož na to nemají potenciál finanční, anebo se tím nezabývají proto, že jsou na straně, nebo dle mýho jsou to dosazený lidi státem a hájí zájmy státu, i když jsou na šikmý ploše prakticky. Nepřipadá vám váš souboj tak trošku boj s větrnými mlýny? Nejste tak trochu ten Don Quixote, co běhá proti těm větrným mlýnům a dostává z jedné strany, z druhé strany? No, jako užitek z toho mám pouze ten, že se zbavuji tímto frustrací, který jsem si nazbíral. A myslím si, že je každýho povinnost, prostě, když má něco na srdci, tak to nějakým způsobem vyjádřit. Zvolil jste na to naši televizi MVTV, my jsme vám svým způsobem vděční, že jste se na nás obrátil, ale když se vás zeptám zcela konkrétně, co vám nejvíc na vězeňské službě nebo vůbec ve vězení vadilo, co se na vás nejvíc podepsalo? Šikana, arogance, neúcta ze strany vysečeru. Myslíte si, že to není normální se takhle chovat k vězňům, když vězňové jsou většinou lidé na okraji společnosti?
Přesně tak jste to řekl. Vězni tvoří mantinely společnosti a společnost, dobrá společnost se pozná podle toho, jak je schopná postarat se o své slabé. A tak, jak jsem to poznal já ve vězení, tak 80% je tam chudáků, spíše než darebáků, dalo by se říct. Jo? Zničený systémem, jsou to lidi zničený systémem, zničený částečně osudem, většinou to jsou lidi postižený z dětství a společnost neměla dostatečně silný program na to, aby z nich vytvořila normální lidi. Například mi vadí to, že si Česká republika vytváří ne pachatele, ale recidivisty. Jo? To, že nastavují neschůdný program těm vězňům, kteří vychází z vězení, to znamená, že prostě podporují nárůst recidivy. Mm-hmm. Neměli by ale občas ti vězňové začít od sebe. Ono, my často slýcháme, jak my řekneme, u nás venku, mimo věznice, slýcháme, že se vězni mají v base tak jako v lepší školce. To bych tam chtěl být, to nevím, kde to je. To je možná nějaký fešácký lágr pro VIP vězně, jako jsou prostě přední osobnosti. Co mají peníze. Co mají peníze. Jak si myslíte, že by se to dalo konkrétně změnit? My pořád mluvíme v hypotézách, pořád mluvíme o krajově. Máte konkrétní krok, který byste chtěl učinit, mimo to, že jste v televizi MVTV, který byste chtěl učinit třeba příští týden, za měsíc, za půl roku? Jako já, co bych chtěl? Co udělám? No, jdu zatím dál. A to znamená, že jsem na sebe upoutal pozornost. Teďko půjdu za panem ombudsmanem a budu ho žádat o konkrétní návštěvu věznice. Neboť ten jako jediný má přístup volný do všech věznic a může potvrdit... Případně vyvrátit. Případně vyvrátit věci, z kterých je VSČR nařčena. Takže očekávám, že ombudsman se dostaví na místa, na kterým mu řeknu, a co tam je, a předložím mu věci a důkazy s tím spojené, a ten buď vyvrátí nebo potvrdí. Co vašim aktivitám říkají vaši blízcí? Neříkají spíš, hele, Martine, nech toho, neřeš to, stejně nic nezměníš? No, jedni mi říkají, že jsem hrdina, druhý, že jsem blázen. Já si myslím, já jim každému vysvětluji, že nejsem desperát, ale že nejsem hrdina, ale že jsem desperát, protože desperát je hrdina sice, ale z nouze. Jo? Já jsem díky kriminálu přišel o všechno, takže dalo by se říct, nemám po co přijít, cítím se svobodnějc, než jsem se cítil tím pánem předtím a můžu vyjádřit, co potřebuji. Svobodně svůj názor. Ano. Tolik Martin Kločák pro televizi MVTV. Těšíme se zase někdy s vámi na viděnou.